Zástupci politických stran, které budou po komunálních volbách vést město Sokolov, podepsali v pátek koaliční smlouvu. Ta stanoví rozložení mandátů a podmínky pro spolupráci. V pátek 24. října podepsali zástupci politických stran v Sokolově koaliční smlouvu o spolupráci ve vedení města v následujícím volebním období. Vše se odehrálo v obřadní síni místního zámku. Vítězná strana ČSSD se spojila s hnutím ANO a hnutím za Sokolov. Při pátečním vyjednávání o koaliční smlouvě přitom nastal zádrhel. To znamená, že nebyl přijatý první návrh České strany sociálně demokratické, kdy jsme 9členou radu chtěli rozdělit poměrem 4-3-1-1, to znamená 4 křesla my, 3 ANO, 1 křeslo hnutí pro město Sokolov a 1 opozice. Tento návrh nebyl přijat. Strany se musely sejít znovu vyjednávat. Koalice se dohodla až na druhý pokus. Přehodnotili jsme naši nabídku a posléze jsme předložili nabídku 3-3-2-1, to znamená, že my jsme se toho našeho mandátu vzdali ve prospěch opozice. Podle této smlouvy mají být na listopadovém ustavujícím zasedání zastupitelstva zvoleni Jan Picka starostou města a jako místostarosty Renata Oulehlová a Karel Jakobec. Podle Picky bylo nynější jednání o koaliční smlouvě složitější. Zatímco dřív ty koalice byly vždycky složeny, dá se říci, mnohem jednodušším způsobem, tak teď přeci jenom ta jednání nebyla úplně tak jednoznačná jako v předchozích letech. Jan Picka několik let pracoval jako zastupitel a radní města. V současné době je ředitelem Městského domu kultury.